Nech mě hádat, že jsi to ty. Dáváš si s tvorbou textu u svých příspěvků hromadu práce. Když daný příspěvek ale konečně sdílíš, jsi smutná z toho, že nemá žádné lajky, komentáře a ani další podobné interakce. Je ti to podobné? Rozumím ti. A věřím, že tohle nebude po zhlédnutí tohoto krátkého videa nadále tvým problémem. Pojďme tedy na to. Hned na začátek ti chci připomenout jedno. Každý text, který ke svým příspěvkům na Instagramu přidáš, by měl být složen z těchto částí. Huku neboli háčku, který zaujme. Dále těla, který přidá slíbenou hodnotu a v neposlední řadě také z výzvy k akci, která danému uživateli napřímo řekne, co přesně chceš, aby udělal. Příkladem dal like, komentář nebo utíkal na externí odkaz bio. No a přesně na tyto tři části se společně velmi, ale velmi detailně podíváme. A začneme hned hukem neboli háčkem. Vezmi si to totiž tak, lidé nemají v dnešní době čas. A právě tato první věta v podobě háčku jim pomůže udělat jasné rozhodnutí o tom, jestli je daný text pro ně nebo ne. Pokud ano, tak kliknou na zobrazení více a celý příspěvek si přečtou. Pokud je však tvůj huk nezaujme, odejdou pryč a budou ve scrollování hlavní stránkou pokračovat dále. A to až do chvíle, dokud nenatrefí na ten, který ano. A to i přesto, že v něm třeba nebude taková hodnota, jako je v tom tvém. A to je přesně ono. Tvůj text může být sebelepší. Pokud ale nezaujme na samotném začátku, je ti to bohužel úplně k ničemu. Ptáš se teď, jak máš takový perfektní háček, který tvé publikum opravdu zaujme napsat? To ti teď prozradím. Za prvé, polož otázku. Ano, takhle jednoduché to může být. Pokud položíš svému čtenáři hned v první větě otázku, vyvolá v něm zvědavost a on tak bude chtít vědět o celém textu více. Dám ti tady příklad. Věděla jsi, že opravdu nepotřebuješ hladovět proto, aby zhubla? Měla jsi někdy pocit, že jsi na to ve svém podnikání sama? Co kdybych ti řekla, že můžeš tvořit obsah na Instagram chytře, netvrdě? Chceš na Instagramu získávat více sledujících, ale nevíš jak na to? Nebo v neposlední řadě, jaký je opravdu rozdíl mezi nutelou a oříškovým máslem? Tohle vše jsou otázky, které v čtenáři vyvolají jakousi touhu znát odpověď a tak si přečíst i celý příspěvek. Takový další bonusový tip, který pro tebe ještě v oblasti otázek mám, je, abys danou otázku doplnila nějakým jasným a úderným dodatkem. A pro pochopení použij příklad otázky, kterou jsem s tebou sdílela před chvílí. Měla jsi někdy pocit, že jsi na to ve svém podnikání sama? A doplním, už nemusíš. Tady je proč. Jak můžeš cítit, tento malý detail vyvolá ve čtenáři zájem vědět více a také mu dá i jasně najevo to, že já mám danou odpověď. Další příklad. Jaký je opravdu rozdíl mezi nutelou a oříškovým máslem? A dodám, tohle jsi nečekala. Tímto dodatkem zase dám čtenáři do hlavy myšlenku typu, wow, asi něco nevím, což následně opět vede ke zvědavosti a jakési touze si přečíst více. Pamatuj tedy, že otázkami v háčku nic neskazíš. OK, pojďme dále. Druhá věc, která ti s psaním huku pomůže, je ta, že v něm budeš používat čísla. Ano, asi to nebude tak překvapivé, ale čísla vypadají mezi písmeny zkrátka jinak. A to je také důvod, proč zaujmou. A jelikož zastávám jednoduchost, pojďme si dát zase nějaký příklad. Dejme tomu, že budu psát o tématu jak růst na Instagramu. Mohla bych tedy jako háček zvolit příkladem. Tři důvody, proč na Instagramu opravdu nerosteš. Dále, pokud bych chtěla sdílet své zkušenosti s podnikání, mohla bych napsat třeba 5 chyb, které mě mé podnikání naučilo. Nebo pokud bych chtěla publiku poodhalit něco o svém já, mohla bych zvolit 7 věcí, které si o mě určitě nevěděla. Tato konkrétní čísla danému čtenáři také přesně řeknou, kolik se toho v daném příspěvku dozví. A navíc to pomůže i tobě se strukturou celého příspěvku, o čem se také budeme později v tomto videu bavit. Ujistě se tedy, že zůstaneš u tohoto videa až do konce, OK? Skvěle v háčcích funguje také i propojení čísel s fakty. Vezmi si to totiž tak. Někteří lidé se rozhodují spíše na základě emocí. Ta druhá skupina poté spíše na základě racionálního smýšlení. A tohle jsou přesně věty, které mají tito lidé velmi, ale velmi rádi. Dají jim totiž i hned najevo to, že máš nějakou kvalitní a zajímavou informaci, o které oni neví. A pokud znáš anglickou zkratku FOMO neboli Fear of Missing Out, tak víš, že my lidé obecně nemáme rádi tento pocit, když něco o něčem nevíme. Máme totiž strach, že o něco přijdeme. A to může pro nás jako tvůrce fungovat by the way naprosto skvěle. Jako krásný příklad ti zde můžu uvést třeba i tento post, ve kterém jsem s naší komunitou sdílela, kolik lidí využívá aktivně sociální sítě a jak malé procento z nich jsou právě tvůrci, influenceři nebo podnikatelé, kteří díky nim vydělávají peníze. Dalším skvělým příkladem pak může být i tato statistika, kterou máme uvedenou na webu a ta zní následovně. Mužů podniká o 50% více než žen. Jsme tady od toho, abychom tohle změnili. Možná také, pokud bych chtěla své komunitě podnikání pro holky předat příkladem tipy ohledně YouTube, mohla bych
propojit fakt s číslem a dokonce i s otázkou, což je naprosto geniální kombinace. To by mohlo znít následovně. Věděli jste, že jen 12% tvůrců pokoří na YouTube svých prvních 1000 odběratelů? Což je by the way pravda a zmiňovala jsem to i v tomto videu, na které se také můžeš hned po zhlédnutí tohoto podívat. Třetí tip, jak napsat skvělý hook, který opravdu zaujme, je ten, abys využila nějakého odvážného slibu, kterým jasně řekneš, co se daný čtenář naučí nebo co získá, když si daný příspěvek přečte. Příkladem, tyto tři věci ti pomůžou získat 10 000 sledujících, nebo tato strategie ti vydělá 1 000 000 korun. Tyto fráze totiž jasně pojednávají o našem postoji a tom, že jsme sakra dobré v tom, co děláme. Je tady ale jedno velké připomenutí, které pro tebe mám. Pokud se rozhodneš těchto odvážných slibů využít, měla bys si být 1000% jistá, že slíbené informace v daném příspěvku svému publiku opravdu doručíš. Nechceš jich totiž zneužívat a ztratit tak u svého publika důvěru. Proto předtím, než využiješ tohoto formátu, ujisti se, že tomu odpovídá i obsah daného příspěvku, který chceš se svým publikem sdílet. Za čtvrté je to touha a velmi silná fráze představ si. Ono vážně, představ si. Právě teď se procházíš po pláži, popíš kokosovou vodu, sleduješ západ slunce a raduješ se ze všech přijatých plateb, které teď přistály na tvůj bankovní účet. Jaký je to pocit? Skvělý, viď? A to je přesně ono. Vedla jsem tě k zamyšlení a zasnění se nad tím, jaké by to opravdu bylo, kdybys. A to je přesně důvod, proč fungují tyto silné fráze takhle skvěle. Geniální, viď? Dej tomuto videu like a pojďme se společně posunout dále. V tuto chvíli už umíš napsat perfektní háček. V praxi to znamená to, že si již daného čtenáře zaujala a on je tak připraven si celý příspěvek rozbalit a následně si jej přečíst. A přesně o těle příspěvku se teď společně budeme bavit. Co to tělo příspěvku je? No, jedná se o tu hlavní část textu, jejíž cílem je tvé publikum informovat, edukovat nebo pobavit. A tady je jedno základní pravidlo, které bys měla mít v paměti. Doruč svému publiku to, co jsi mu v háčku slíbila, že mu doručíš. A to je prakticky jediné, na co bys měla při tvorbě obsahového textu myslet. Mně osobně psaní příspěvku velmi zjednodušuje to, když jim dám jakousi strukturu, tedy když si text rozdělím do jednotlivých typů, triků, faktů nebo třeba kroků. Jako ukázku mám pro tebe tento post, ve kterém jsem s mojí komunitou sdílela 3 chyby, proč na Instagramu nerosteš, které jsem vyjmenovala a následně rozepsal. Jak můžeš také vidět, tento text jsme v tomto případě umístili do carousels, respektive na grafiku, ne přímo do popisku, a to z jednoho jediného důvodu. Toho textu tam je strašně moc. A asi se shodneme na tom, že i pro čtenáře je tento formát určitě i příjemnější. Další přínosný tip, který pro tebe pro psaní hlavního textu mám, je ten, abys využívala v průběhu otázek a pokládala je tak, aby se při čtení s čtenářem ujišťovala, že ti rozumí a že je s tebou na stejné vlně. A to třeba následujícími frázemi. Je ti to podobné? Nebo vidíš to stejně? Tohle danému čtenáři v průběhu čtení pomůže udržet jeho pozornost a ponořit se do daného tématu ještě více do hloubky. Tento způsob také používají velmi často i prodejci, kteří navolávají cold kontakty. Ví totiž, že čím vícekrát odpoví druhá strana na hovoru na nějakou otázku ano, má větší tendenci říct ano i na návaznou nabídku. Proto pokud mi někdy někdo volá z call centra, začínají hovor většinou takto. Dovolal jsem se Markétě Baginské? Ano. Dále položí otázku ve stylu. Chci se jen ujistit, slyšíme se dobře? Ano. No a potom, co se mnou sdílí informace, se mě zeptají. Je vám to takhle srozumitelné? Ano. A chcete nakoupit? Nechci, ale řeknu ano. A to už prostě z principu, protože jsem řekla ano už tolikrát, že je pro mě říct ne už sakra těžké. Na druhou stranu, vezmi si to také tak. Pokud by ti daná osoba v průběhu čtení odpovídala na otázky neustále ne, nemá žádný důvod říct ti na konci příspěvku na výzvu k akci ano. Vybírej si tedy své otázky, které do textu přidáváš opravdu pečlivě. Hlavní text příspěvku ti také doporučuji oddělovat odstavci, a to ideálně po 3 až 4 napsaných řádcích. Pokud je odstavec delší, už se to na telefonu prostě špatně čte. Stejně tak ti doporučuji v textu pracovat s emoji, které daný text pestří a udělají jej pro čtenáře lépe čitelným. Jak můžeš třeba na tomto příspěvku vidět, tak hned hook jsem oddělila šipkou dolů, což dává čtenářovi okamžitě najevo, že má pokračovat ve čtení dále. Další řádky jsem pak hezky odřádkovala a podpořila smajlíky, které se zrovna k danému textu hodily. A když se na celý tento příspěvek podíváš, tak zkrátka cítíš, že se čte dobře. A to je přesně ono. Nikdy tedy nezapomínej na odstavce a své oblíbené emoji. No a dostáváme se společně k poslední části, a tou je výzva k akci. Ptáš se teď, proč je důležitá? No, předpokládám, že daný příspěvek nepíšeš jen proto, že se nudíš nebo že máš nutně hromadu času, ale proto, že z něj chceš něco získat. A to, co chceš z něj získat, bys měla vědět dříve, než klikneš na tlačítko sdílet. Pokud to totiž nebudeš vědět ty, nebude to vědět ani daný čtenář a ty tak budeš ztrácet hromadu času tvorbou obsahu, ze kterého nebudeš mít ani žádné výsledky. Což je, pojďme si říct,
poměrně neefektivní. Příkladem, možná se rozhodneš sdílet nějaký obsah za účelem rozšíření publika a získání interakcí v podobě lajků, komentářů, sdílení nebo uloženo. V tomto případě pak můžeš do výzvy k akci na konec příspěvku napsat něco ve stylu: souhlasíš? Dej mi do komentářů srdíčko a ulož si tento příspěvek pro chvíle, kdy si jej budeš potřebovat připomenout nejvíce. Nebo možná bude cílem příspěvku danému čtenáři prodat. Tady pak můžeš použít následující. Cítíš, že potřebuješ z XI pomoci? Utíkej do bia a rezervuj si se mnou bezplatnou strategickou konzultaci. Nebo nechceš už se zhubnutím trápit sama? Utíkej do bia a pořiď si můj produkt dříve, než se zvýší cena. Těch možností je tady zkrátka několik. Ať už si však vybereš kteroukoliv z výzev k akci, měla bys je využívat na základě určité strategie a i s tou tvořit celý obsah. Pokud totiž budeš sdílet zrovna podle toho, jak se ráno cítíš, a to bez žádného záměru nebo vize, co chceš ze své tvorby získávat, je to asi jako kdybys šla do města, vyvěsila na sloupy plakáty a očekávala, že to bude fungovat. Pravděpodobně ne, a to je přesně ono. Obsahová strategie by pro tebe tedy měla být něčím, čemu bys měla dávat svoji maximální pozornost. Obzvlášť pokud chceš skrz Instagram získávat zákazníky. No a v případě, že vůbec nemáš jasno v tom, jak by měla taková tvá obsahová strategie vypadat, mám pro tebe skvělou zprávu, protože tohle je jedna z věcí, kterou tě krok za krokem naučím i v našem 10-týdenním business a coaching programu Insta pro holky. Jehož hlavním cílem je ti pomoci vybudovat na Instagramu vysoké povědomí o značce, získávat nové sledující, proměnit ty stávající v zákazníky a vydělávat tak peníze na autopilota. Odkaz na tento boží program najdeš v popisku tohoto videa. No a v neposlední řadě znáš mě, vždy ti dávám o něco navíc. A to je také důvod, proč mám pro tebe i takové malé tajemství, a.k.a. jeden bonusový tip, který využiješ obzvlášť při psaní výzev k akci. Jsi připravena? Perfektní. Namísto toho, aby se svého publika zeptala frází: líbí se ti to? Dej mi vědět do komentářů. Zeptej se raději, co konkrétně se ti na tomto příspěvku líbilo nejvíce? Napiš mi níže. A tady je proč. Ve chvíli, když se tě zeptám, jestli se ti něco líbilo, můžeš mi odpovědět ne. A tady to vše začíná a také končí. V případě, že se tě však ale zeptám, co se ti líbilo nejvíce, neuvažuješ už o tom, co se ti nelíbilo, ale už rovnou o tom, co se ti líbilo nejvíc. A to je přesně to, kam chceš svého čtenáře vést. Nikomu to ale neříkej, OK? Pevně věřím, že se ti tedy toto video líbilo. A pokud ano, dej mi do komentáře slovo perfektní, čímž mi dáš jasně najevo, že ti toto téma bavilo a já se tak ujistím, že pro tebe budu podobných videí točit více. Dále určitě ti také doporučuji mrknout i na tohle video, ve kterém s tebou sdílím kompletní obsahový workflow a to, co bych dělala, kdybych dnes na sociálních sítích začínala úplně od začátku. Můžeš si ji tedy snadno vzít a začít tvořit obsah chytře, netvrdě. Díky, že jsi tady byla se mnou a uvidíme se společně v příštím videu. Měj se krásně.